Čau lidi, tak hele, už XY-tej, mrtě moc tej, asi 13. sraz Mraky Olomouc u Lokiho, za šivárně Šiša Babu. Oh yeah. Scházíme ze schodu a jdeme se srážet, takzvaně, na sraz. Hele, kdo je za barem? Nazdár, čau čau. Ahoj. Zdar lidi. Čau. Čusec. A jsme tady, na startu. Tam jde banda, čau čau čau. Ahoj. Jupiter, Hupi, to je losos. To je měsíc. To je Jupiterův měsíc, co? Čau kluci, zdary. Ahoj. To máš tohle, ahoj. Čau. Ahoj. Lososek, hele, lososek. Baby hují. Čau čau. Zdary z bazáku. Čau. Čau, čau, zdarec kuře, hupla, vala, ne, ne, vroj. Kuře, vole. Čau, čau. Čau, vodníku, kámo, zdarec, hele, padá mě batoh, to skončí někomu v... Batoh, do čaje. Kafe, on má kafe, to taky já kafe už? Ale, co? Už tady dělat normální kafe. Kdo mluvil? Kafe. Nějaký typek, že si to doma sám praží. Jde to i jinak. Tak hej, tak zkusíme. Dáme tomu test. On prej ten bude přijde. Jo? No, jasně. Zkusíme to. K domovu kafe, hele. Od Permoníka, poctivě výkovaný kafe. Lososí kafe nebo? To jsou lososí kapky, ne? Ty vole. No všichni, když jsme tam nachcali, tak si klidně dej. Je to takový nahořklý, jako dobrý, dobrý, ale kámo, Pokud to dobře vnímám, podle té přichutí, ty bys si měl skočit na urino, vole. Já to tam poznám. To bude nějaký kámen v ledvinách, ty vole. Já si jí to mezi zubama, jo, vole? Skřipte to, víš co, a... Jak se to vyzdáníš, Aňo? Hele, toho jsme taky dlouho neviděli, vole, lumpáka. Wow. Už neuvidíte. Odjíždí do Manchesteru, prej, co jsi to říkal, že budeš dělat? Kouřit péra nebo co? Jo, Kozvinovi. On to jde vždycky za mnou. Kouřit mini polský péra za peníze jde, vole. Ano, to má Kozvinovo péro, takhle veliký, má zvládne za 3,5 minuty. Takže jako prostě... Vyrazilo mu to zub. No. A prej mini. On se snažil se přirážet a vole, velký tlak na malou plošku, vole, když máš vole péra, jak balíček, nic nenaděláš. Tak do té tvojí malé tlamičky člověk musí přirážet. To bude malé tlamičky, kdyby si tím tlamu. Kámo, vole. Na štrosí vejce, vole. Jaký vejce? Štrosí, vole. Štrosí vejce a malý péro? Říkám, držku jak luskáček na štrosí vejce, vole. Ten? Ten má držku jak pračku na 7. By mohl hrát Lucii Bílou, ty vole. Ale jinak máme to dneska takový komorní. Takový do pohody, je tady, tam jich bývá víc normálně, ale teď je jich tam málo. Nepomlouvám, říkám, že vás tam normálně sedí kousek víc. Ludy, kam zamávej, vidějí, ahoj. Tak to je de facto už jakom celý srazík. 2, 4, 6, 7, sedm lidí, komorní srazík, ještě teda Loki, 8 a takovýhle. Loki! Oh yeah! Ten je dneska divoký, a ty triky, ty vole, co on si dává, kámo, viděli jste to? Ty vole. Big split, vole. Drahý, ne, vole. Demon, vole. Tím, že my jsme tupý hovada moravský a taky, protože jsme to vyhlásili před tím srazem, vole, že bude sraz. Takže nás tady před tím bylo víc, takže to je skalní prasečí jádro. Prasečí sírový okraj, takhle se to tady bufá. Hlady mrcha, my jsme museli. Takže dieta s Bohem,
Kdyby kilo, ty vole, kámo, to, tohle bude horší. Synový okraj. Kurde, pojď! Ty se ani umysle, schválně to nedělej, vole. Ne, on to půjde, on je to snažený. A kroužek, a magi si to ještě. A udělej kroužek, kroužek, kroužek. Hej, ale to tu, vole. Já to opakovat nebudu. Já bych přijdu, vole. Přijdeš, vole. Další! Bas, pojď bazit! Bazos, pak! My jsme mu zaprasli na Amský, vole! Tohle je na depilaci chloupku v nose, vole! Dívej, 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 pas do toho ne, vole! To nehoří, vole. Půlka nosa v prdeli, vole. To nehoří, vole. Je jedna baterka, vole. Negor jede, kámo. To je klon, to je totiž klon, to je proto. Nevíš, že vlastně si ho. Pojď. Pojď do toho. Ježíš, my jsme fakt jsou morde bylo, ty vole. To je neprezentovatelný! Lurí! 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 Pojď do toho! To je kazí. Já se myslím, že... To ti máš to MTL-ko. Právě. Tak ukáž. Ne. Decentní. Ne. Lurí, tak vyber si. Lurika Zibartu, nechce. Jo. Jo. 63 W, vole, do jednoho ohmu, pán je gurmán, vole. Pán to měl na modro. Nevšim si toho, víš, si s tím klíká. Ty jsi to přepnul, vole. No jasně, já no jsem jasně. Takový skurvený zmrt. Ano, ty jsi takový skurvený zmrt. Jsem ti to přepnul. To si píš, vole. Teď je to zelený, teď to můžeš zkusit. Klik, klik, klik. Ne, je to zelený, vidíš to. Hlavně s tím neklikej víckrát, jo. A zase ne. 80, strop 80. Na ty dvě baterky, paralelky to je akorát. Ale výjimečky se na to netlemí, tyjo. Ale nadchlo. To je úplně nejlepší, když chceš vole pustit do záběru kolečka a ono se ti to o sebe rozseká. Budu muset kurva vystřihnout, vole, pitle. Kuře, udělej nějaký trik. Kuře vyhrál zase competition. Kuře nám ukáže trick. Oh yeah. Ještě. Jsem ti to posral trochu tím mým kroužkem, no. Tohle umí, to já neumím, no. Ham. Dam, dam, dam. A je to dobrý, fakt komorní, je nás tady pár. Najedli jsme se, pokecali jsme a pokračujeme. Zavapovali jsme nosem, pusou. Dívej, kuře, to tam žene. Jo, kámo, pěkně. Dobrý meduz. Tak se poškrapkej. Byl jsem dobrý, poznám, vždycky mě začne něco svědit, když jsem byl dobrý. Zase jsme pokazili Luriho. Ne, já to fajn, že
A jo, dneska to bylo rychlý, dneska je to dobrý, jo. To dá. Podrž mi tu kameru. Jo, tam je to taky dobrý. Pořádně. Fuj. Co tam používáš, ty jo, na ty vlasy? Kondicionér. Zabili jsem všechny prachy, vole.